Pohlednice Česká uvádí Hora Klíč. Velmi nápadnou dominantou Novoborska je znělcový vrch Klíč, který leží 1,5 km od svoru. Se svými 760 metry je to čtvrtá nejvyšší hora Lužických hor. V místních skalnatých terénech lze spatřit i kamzíky, kteří byli v Lužických horách vysazeni na začátku 20. století tehdejším majitelem panství. I přes relativně nízkou nadmořskou výšku má hora a okolí horské klima se zajímavou květenou. Sníh zde vydrží až do května, ale poté vrchol opanují teplomilné doubravy a ohrožené rostliny jako například hvězdnice alpská nebo kapradinka skalní. Nahoru na vrchol vede poměrně namáhavá turistická stezka po červené značce po převýšení 400 metrů. Ale odměnou vám bude majestátní rozhled jak na Lužické hory, České středohoří, horu Říp, hrad Bezděz, ale za dobré viditelnosti zahlédnete i německý Lilienstein. Vyražte na Klíč.